Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. My budeme pokračovat tady ve stavbě naší sebevražedné kolonie, kde se překvapivě ještě nikdo nesebevraždil, což mě opravdu překvapuje a trošku děsí, protože si říkám, že se za sebevraždějí asi všichni najednou. Máme tady nejnovější přírůstek, kterým je, myslím, že Senjin nebo Trachta Senjin. A je nás teda celkem už 5, což je teda slušná banda. My budeme muset zadat nějaký výzkum, co já vůbec teďka zkoumám, sakryš, co já zkoumám. Zkoumáme elektřinu, dobře, takže 4. 4, hoši, zkoumejte, jak jsme na tom s baterkami. Baterky nabitý, jídlo se tvoří, hele, jídlo byste mohli taky jako trošku... Počkej, máme nějaký lice loaf, nemáme žádný lice loaf, co? Hele, my máme lice loaf. Ale to jsou jenom 3 kila, my potřebujeme 5 kil, že jo? Proč to mění na gramy? To je pak tak trošku matoucí, já jsem si říkal, ty krávo, já mám 3000 kilo. Jak se to jmenuje? Lice loafu. Ne, počkej, lice loaf. Tohle, jak se jmenuje ta breberka, kterou na to potřebuju? Já to neuvidím, ona je, mám takový pocit, jenom v noci se objevuje. To je jedno, děláme mažbár. Další mažbár, tady nám teda rostou nějaký kytky. Tady nevím, co s tím naším hnojníkem, to bude zajímavý. Tady se nám to dělá, tady se potřebujeme probourat. Mohl by to tady začít někdo kopat? Priorita, řekněme 6. Všechno 6 asi dáme, ne? Ať to máme hotový. A... Ty bys mohl dělat jídlo, baterku máme, jak jsme na tom s kyslíkem vůbec teďka? Kyslík, v těch nejdůležitějších částech je to tady OK, tady teda trošku oxidu uhličitýho, tak snad se nám strachta z toho nepřidusí. Ale jinak to vypadá dobře, tak to pustíme zase na chvilku, hledajte se, tady zasadíme mealwood. Ať nám to tam co nejrychleji začne růst. Senjin šel na záchod. Kouká, jestli na něj nikdo nekouká, ale já na něj koukám. Jak si ulevil. Tak hoši, jako kdo bude dělat ten žebřík? No, Darlo ne, no proto. Aspoň někdo se toho chopil. Co tady dole? Hele, co budeme dělat vůbec tady dole? My musíme nějak... Tady je jídla, ale tady je vákuum. Není dobrý vákuum asi, co? Co udělat tady s tou vodou? Jo, mě tam furt padá ten písek. Aha, já si říkám, proč se tam furt objevuje ten blok a on tam furt padá ten písek, ty vole. Ach jo. No ale tohle ještě, Darlo, nesakryš. Sakryš kurník šopa. Máme dost postelí. Tohle taky nikdo nestaví. Oni vždycky přestanou... A už jdou chrápat. Oni vždycky přestanou uprostřed toho úkolu. Přestanou prostě dělat. A jdou dělat něco jiného. To je... Jo, a tady máme, jak jsem o tom mluvil minule. Máme přehrátou tu kytku. Pacem. Je to strašně citlivý, jo. A už je to v pohodě. Jak to, že to je v pohodě? Oh shit, došla nám šťáva. Tak se snad neuduse všichni. Ale mám kej pocit, že všichni mají... Tady v klidu. Jsou v klidu, dobrý. Super, jsme v klidu. Tady máme to terárium. Tady je kyslíku, že bychom se z toho normálně... nevím co. Tak to posuneme, budeme tady koukat, jak chrápaj. Jak pískaj. Tak, šup a do práce, bandolína. Falk, dělej žebřík. Trachta bude běhat. Senjin bude zkoumat. Darlon, co děláš, Darlone? Darlon nosí materiály, Moranos nosí materiály. Kolik máme toho? Kolik máme algáje? 1500 kilo. To je málo za trošku už. Pojďte hoši to tady trošku...
tady tam asi nedosáhnu už. Uvidíme. Pojďte mi trošku natěžit řasy nějaký. Co vy na to? Mě fascinuje, jak přímo tady u toho generátoru toho kyslíku je, není žádný kyslík. Je tam strašný malý množství oxidu uhličitýho, ale žádný kyslík. Tak, jsme doskoumali. Furt mi to píše, že nemáme dostatek kyslíku. Jo, jasně, jsme přidali a jo, vydejchali. No. Tady je kyslíku kolik? Tady to lehce mě by zajímalo, víte co, by mě zajímalo, jestli ty kytky, protože kytka by měla přece pohlcovat oxid uhličitý, že jo, nějak, a kyslík vypouštět. Na to máme teda tady řasy, ale co tyhle? Tyhle to asi nedělají, co? Asi ne. Hoši, dostavte to, já vám tam přidám ještě další žebříky takhle, to máte komplet. A. Co budeme dělat dál? Hele, co máme otevřený novýho? Máme otevřenou obrovskou baterku a power switch. Ach jo, tyhle ty věci jsem nikdy neměl rád, protože mi nikdy nešly. Tyhle ty různý switche a konektory a tohle v Minecraftu, když jsem... To byla katastrofa, když jsem se o něco pokoušel. A to bylo úplně nejhorší, když jsem hrál Factorio, tak to byla úplně katastrofa. Factorio bylo hodně zábavný. Dáme tyhle ty vodní. Tak. My nemáme granit, aha, že já tam stavím ten granitový žebřík. A to je jedna z věcí, která mě na téhle hře zatím štve trošku, že vizuálně není rozlišený, když stavím políčko nebo žebřík z jiného materiálu. To je trošku takový jako asi základ, ne? Hele. Helejte si hoši sklej něco, furt nevím, jak se jmenujete. Ach jo. Ale nemáme granit. Tady máme spoustu granitu. Tady máme granit. Budeme muset natěžit. Ale jak se tam... No jo. Musíme dostat ale skrz tohle. Jak se tady dostaneme? Tady je hnojivo. Tady je obsidián a tady je spousta granitu. Tohle je granit, takhle to šedivý. Mimo ty ostatní všechny šedivý věci. No tady je granit, a proč oni to netěžejí, blbci? Běžte to těžit. Priorita 7. Vysoká priorita, těžíme granit. Falc je nějaký zadejchanej, ne? Tady není kyslík? Tam není moc kyslíku, halejte se. Jo, ještě to tady vytěžte. Tady to odneste. Je hrozný, vám furt musí člověk říkat něco. Člověk vám furt musí říkat, co máte dělat. Jak nám to tady roste? Tady nám to roste 67%. Bude všechno stejný, když jsem to zasadil ze stejnou dobu. Tohle je jenom 27%. A asi bychom se mohli začít prokousávat někam. Je granitu, ty bláho, co je tohle? To je clay. Slime. Taky pocit, že jakmile se dostaneme tady přes tyhle ty kontaminované zóny, tak se začneme dostávat k nějakým nestvůrám, protože bojovat se tady může. Co to je? Morp? Jaký zvířátko? Falk, Moranos a Darlon tady papaj, zatímco Trachta běhá a Sengin pracuje. To je banda tady tohle. Granit nenatěžili, natěžili jeden granit, no to je skvělý. Co s tím zbytkem? Co kdybychom postavili tu novou baterku asi, jo? Co to by chtělo? A vždycky usnuneme v říjnech, to je na tom to nejhorší. Teplota, jak jsme na tom s teplotou? Je to docela zahřátý, ale týjo. Co kdybychom dali baterku někam asi jinam? Já nevím, jestli to je jako úplně... Jak je to? Ale co kdybychom tady to nechali jakoby naši botanickou část a tady to dáme jako... Co když to dáme takhle? Bude se to zahřívat moc. A máme taky něco na chlazení.
Těžko říct. Tak hoši, ale tohle musíte začít tady vyklízet. Asi i tohle. Asi jo. Tak. Bude velké, velké upízení, stěhování. Počkej, nikdo nám nedělá jídlo, to je hrozný. Šup. A nefabrikujeme, fabrikujeme. Tak, šup, Senjin. Tady vymýšlí, Moranos kuchtí, Jarlon kadí, Falk těží. Pojďte, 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 musíme to tady hezky udělat. Natekla nám tady voda? Tady nám natekla voda. Hele se, jak se změnila, jak ta voda spadla sem a změnila se na, jakoby lahvovou vodu, což by dalo strašně zabrat, když jsem začínal poprvé a potřeboval jsem zjistit, jako tady potřebujete bottle water, že jo, jakoby lahvovou vodu. A když si říkám, to je jako do prkýka, jak vzít lahvovou vodu, jako. A Trachta zase usnul. A vy v podstatě vezmete tak, že oni přijdou k vodě a načerpají, jako když něco těžejí, že jo. To je... Falk nám tady hezky kaká. Ach jo. Aha, ono z toho vždycky vypadne ten fertilizer. Aha. Dobrý. Tak. Tohle jsem jim zadal už dávno a furt to nevykopali, to je hrozný. No ale... že byste to vzali taky třeba někdy? To je problém, že tady jim třeba chybějí ty kytky. Jenže já jim to tam... Já jim tam nemůžu zadat, nemůžu tam postavit ty kytky, protože jakmile tam postavím ty kytky, tak oni chcípnou. Protože tam je moc velký vedro. No, já vím, že chceš kytku to, do prkníka, a co s tím mám jako dělat, čeče? Tady ten kyslík taky hodně špatný, tyjo. Co kdybychom dali tady na kraj kytku? Kdybychom mohli dát tady na kraj? Sem dáme. Tak, tady už je jedna, tak co? Co uděláme s touhle místností? Že bychom to nechali na sklady, protože těch skladů bude asi potřeba hodně. Ono bude možná dobrý mít ty sklady jako různě v různých patrech, aby nemuseli všichni furt chodit to, aby všichni furt nemuseli chodit do jednoho prostoru, pak když to bude rozšířený. Aby nemuseli chodit furt jakoby na jedno patro. Jo, a my nemáme kyslík. Teda baterku, elektřinu nemáme. Ale kyslíku je dost, ještě dobrý. To snad přežijou. Potřebujeme tu baterku větší. Kopejte vy kopáči, líbí. Tak, priorita... Priorita 6. Je to důležitější než všechno ostatní. I když možná necháme takhle jenom půlku zatím, půlku dodělejte pak. Uložil se to. Dobrý. A Trachta zase usnul. To je. Falk nám běhá. Tak jsme na tom. Jsou napapaný. Nic ještě nejedli. Falk je ve stresu. Mě zajímalo, z čeho je ve stresu. Je ve svém živlu, dítě. Běžec level 12. A běhá. Možná, že chudák musí furt běhat asi. Ale běhat může Falk anebo Trachta, jo. Ty kráso, 12, atletika. Darlon je náš nejlepší kopáč. My o vlku a vlk na záchodě. Ach jo. Research complete, tak můžeme researchovat znova. A můžeme i fabrikovat jídlo. Ať nechcípneme hlady. Tak, oni to celý tady vykopali. Je fajn, tohle teda bys jako nemusel přes to přeskakovat a mohl bys to taky vykopat. A my si tam postavíme teda velkou baterku asi. Protože jak se přenášejí si ty teploty nahoru? Čeče, vypadá to, že docela jako jo.
On tady celkově jaký vedro nějaký. Tak to je jedno, no tak tam dáme baterku. Dáme ji třeba semhle. Nebo semhle. Dáme ji spíš doprostřed. Zase doprostřed. Si říkám, že na krajích budou lepší, bude lepší dávat ty věci, kam oni musí jít. Třeba tady ty, že jo, křečkovač nebo ty výzkumní věci, což jsem tady dal doprostřed. Teda, protože půjdou po žebříku a skončí hnedka tady. Nemusí jít až doprostřed nebo nakonec, jo, nakonec té plošiny, nakonec toho patra. Přitom teda tady jsem udělal ještě druhý žebřík, aby to by měli spojený všechno. Ale takhle to možná bude lepší, když to bude ve prostřed. Ale zase si říkám, že když to bude ve prostřed, tak to bude asi generovat jakoby to teplo pro celý to patro, že jo? Když to jako, jo, pro celý ten oblast, pro celou tu oblast, když to bude tady, tak to bude zase třeba pro tuhle oblast a tady bude, nebude takový vedro. Protože tady budu potřebovat někde dát ten super počítač a ten taky se bude dobře zahřívat. Tak to dáme semhle zatím a uvidíme. Dáme to semhle a ono si to nepostavilo dobrý. Takhle to uděláme. Tak. Hoši, musíte to všechno uklidit a koukám, že nám bude za chvilku docházet sklad, tak sklad můžeme teďka dát třeba semhle. Že by. Kdo nám to čistí záchod? Moranos. To toho se líbí. Tomu nedivím. Máme novýho. Tyjo, koho jsem chtěl pojmenovat. Vůbec netuším. Au, tenhle má Neil má docela dobrý vlastnosti, akorát má docela blbý vlastnosti. Nemůže kopat. Má gastrofobii, nemůže vařit. A nemůže bojovat. To je pěkný parchant teda, ze všeho vykecal. A učí se, to je hezký, ale na to už máme jako jinýho. Hele, šest cíla. To je... Má super imunitní... Oni můžou být i nemocný, no to je super. Aha, to je bomba, tak to asi umřeme dřív, než si myslím. Ten jako jeho silnější nebo odolnější imunní systém odolá většině běžných nemocí. No tak tyjo, když máš odolný imunitní systém, tak bych očekával, že odoláš jako jiným nemocem než běžným. Nahleme se, Ellie. Ellie, ona má medicínu, to se mi docela hodí, protože já mám pocit, že s medicínou nikoho nemám ještě pořádně. Flatulence je co? Jo, tam mám pocit, tohle je jako, že nebude úplně ideálně vycházet s ostatníma, když na to pak přijde. Což, nevadí, ale potřebuji doktora nějakýho. No a já nevím, kdo tam byl, tyjo. Mám pocit namaz, nehlásil se tam namaz, dáme namase. Namaz. A vybereme a vytiskneme a máme ho. Tak, ale ještě musíme teda rozdělat tady, takže namasy. Ty můžeš dělat asi všechno, ne? Nebudeš dělat teda ale výzkum a nebudeš generovat tohle a nebudeš, co nebudeš dělat? Vařit nebudeš a... Všechny ostatní věci můžeš dělat, ne? Si myslím, kompostovat můžeš uklízet, můžeš sklízet, můžeš stavět, donášet, kopat. Já si myslím, to je dobrý takhle. Takhle to necháme. Tak běhá. Ježíš, tak už to dopumpujte, tak to tam vykadí a nechá to tam. No, Ježíš, chudák Darlo, jak se tváří u toho. Tak je pocit, že brutálně stoupá Ne, Darlonovi nestoupl stres. Darlonovi to nevadí, že musí kydat hnůj. Tak to je fajn. Všechno, kromě
kontaminované hlíny, ať se nám to tady neusadí. Protože já nevím opravdu, jak se pak toho zbavit. Když už to tam je. Možná, že když už to tam je a odznačím to, tak oni to přenesou někam, kde se to dá. Hele, 9. den a my máme, tam vyrostla, tam to vyrostlo, to je paráda, můžem sklízet, tam první sklizeň, protože jídlo nám docela dochází, protože nikdo nedělá jídlo, a nikdo neskoumá nic, jak jsme na tom s výzkumem, 2 ještě potřebujeme na pumpu, 2, zkoumáme hoši, zkoumáme, šup, baterky stavíme, tak, ať nám to tady hezky šlape. Tak, hezky nám to skliť. Je to omezený počtem sklizní taky? A jasně, no, 3 celkem, teď už nám zbývá jenom 2. Hele, tady se nám to taky urodilo, to je krásný, všude se nám to urodilo. Takže to skliť. Tady zbývá kolik? 70%. Tady ještě... Možná to nechá... Nízký atmosférický tlak. Co když to vykopeme? Jak je vykopat? Normálně asi. No, takhle. Proč nesklidili tu řasu? Ježiši Maria. To je hrozný s nima. 45%. To sklidíme, protože budeme dělat asi nový patro tady. Jakmile tady začnou kopat. Tak. Až tohle sklidějí, proč to furt nesklidili? To je hrozný. Tak máme velkou baterku, Falk už nám zase běhá. A už je zase noc. A my dáváme postel pro namase. Namas nám... What the fuck? Ne, aha, to je z toho. Já jsem idiot. Aha, proto se to tam vždycky objeví. Protože já jsem vždycky myslel, že oni jak to sklidějí, tak to odnesou rovnou, že jo? Ne, oni to sklidějí a hodí to na zem pod květináč a nechají to tam být, prostě jako, on to někdo uklidí. A proč bych se o to staral? Jo, tak to jsou z toho. Jo, takhle. Jasně, a oni to můžou sníst, anebo to pak můžou zaníst, do tohohle z toho můžou udělat jídlo jiný. Ale furt nevím. Jestli teda to jídlo, které tady vytvoříme, tenhle Lice Loaf, jestli je prostě lepší, než tohle. Asi je, protože, jestli tomu dobře rozumím, tak je toho 15 kilo. Jich 15, takže 15 kilo. Co znamená, že to dává 1500 kalorií. No prostě tohle. A 5 dává 500, ale 5 potřebuju na tohle a toho je 1000. Takže s přídavkem vody, která je víceméně, který máme víceméně tak nějak jako málo. Máme jenom tady tu zásobu, pak máme tady něco tohle. Pak tady tohle jakože nic a tak nějak všechno. Kontaminovaná voda. No pak koukám, už budeme muset všechno dekontaminovávat. No to bude zajímavý. Ježíš, kdy nám to usnul namas? V nedýchatelné atmosféře. To je namasy. Ty si se udusíš normálně. Tak, my máme tady ty pumpovací už záležitosti. Já jsem právě myslel, že se to dá pak třeba napojit na ty. Počkej, sklidíme to. A kolik jich je? 4? 4. Tak. Já jsem myslel, že se to právě dá napojit. Počkej, ale my tomu dáme priority totiž. My tomu dáme priority, protože oni by to neudělali zase. Já nemůžu dávat sklízení prioritu. Fuj. Vlastně víc jich můžu dělat, protože mám ještě dole tady. Tak, já se právě myslel, že bych mohl to potrubí napojit. Kde? Tady. Napojit na
tu kadiboudu, ale samozřejmě to nepotřebuje potrubí, tak oni to tady píšou, že? Takže to k ničemu, to až pak možná tady u těch dalších, jenže to je zase to, já vytvořím tohle, já jsem odemkl výzkumem nějakou část prostě věcí, které můžu postavit, jo, a to je všechno jakoby součástí, to není, jedno bez druhého asi fungovat úplně nebude, to je pumpa, k tomu potřebuju trubky a tady mám nějakou výpust. A a tohle je prostě jenom nějaký most na ty pumpy, aby se to nekřížilo třeba, nebo tak nějak. K čemu to je? Jediný, co mě teďka napadá, k čemu je to dobrý, je když máte nějaký zdroj vody někde a potřebujete ho dostat někam. Jo, to je jediný, co mě teďka tak nějak napadá. To znamená, že bychom třeba tady postavili pumpu, udělali potrubí, semhle, tady byla výpust a tu vodu bysme vypumpovali odsaď sem. Můžeme to vyzkoušet, hlejte se. Jako proč ne, že jo? Teď od toho to hrajeme, abychom to vyzkoušeli, jak to vyzkoušíme. Uvidíme, co to udělá. Hele, my jsme ve žlutým už sídlem, to je krásný. Jinak by mě zajímalo, co s přeplněnýma kompaktorama. By mě tedy skutečně zajímalo. Trakta běhá. Baterie se nabíjí. Všechno nám tady roste. Krásně to funguje a já si myslím, že tady můžeme. Že tady to můžeme takhle nějak jako uzavřít. Než dneska ukončit. Můžeme to tady ještě sklidit. No, každopádně, to bude pro dnešek všechno. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle. Proč to nemůžu? To chci sklidit. Tak nic. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included. A my se uvidíme zase někdy příště. Ach, čau.